Dobrý večer, pane prezidente. Dobrý večer. Jsem rád, že zrovna já mohu s vámi diskutovat nad dnešní aktuálními tématy v našem pravidelném pořadu Týden s prezidentem. Pojďme k první otázce. Krátce přede mnou byl zde u vás na Pražském hradě pan premiér Sobotka vám oznámit jméno nového ministra průmyslu a obchodu. Kdo jim tady bude? Tak jsem rád, že právě televize Barrandov dostane exkluzivní informaci o tom, že to bude pan Jiří Havlíček. Jsem tomu velmi rád, protože, jak víte, kandidátů bylo vícero, ale jedině pan Havlíček je člověk, který už na Ministerstvu průmyslu a obchodu pracoval, takže může tento rezort převzít, aniž by se zaučoval, což by znamenalo ztrátu několika měsíců. Tak jak jste řekl, pan Havlíček byl na ministerstvu náměstkem, ale podle mých informací se mu do úřadu ministra příliš nechtělo. Už jste s ním hovořil? Budu s ním hovořit příští týden, jako s každým uchazečem o ministerskou funkci a s téměř 100% pravděpodobností ho jmenuji za další týden. Proč se mu nechtělo? No to je přece jasné. Služební zákon mu dává pohodlnou pozici 5 let, zatímco funkce ministra mu dává poněkud vyšší pozici, ale na dobu 7-8 měsíců do voleb. Nicméně může se, kdyby náhodou volby dopadly tak, že by ministrem nebyl, vrátit do původní pozice a věřím, že si ho nový ministr průmyslu a obchodu vezme opět jako svého zkušeného náměstka. Co bude podle vás jeho největším úkolem na ministerstvu za těch 7 měsíců, které mu v úřadě zbývají? Víte, dlouhodobě je největším úkolem tohoto ministerstva podpora ekonomické diplomacie. To znamená pro exportní politiky na jedné straně a přitahování zahraničních investic na straně druhé. Ale Ministerstvo průmyslu a obchodu mělo svá slabá místa a k největšímu z nich patřilo právě to, že ve sporu s mobilními operátory tahalo za